Ahoj, vítám vás u dalšího videjka z jordických koní. V dnešní videjku se zaměříme na jednoho z nejnovějších halloweenských koní a tím je, jak už si můžete všimnout, Alvira. Když padne během Halloweenu tma, opona mezi světy se stenčí a umožní duchům cestovat mezi světy. Bažiny jsou přechodnou oblastí. Nejsou ani zcela pevninou, ani zcela vodou. Není tedy divu, že tam najdeme tvory, které lze omezit pouze na jeden popis. I když pochází z temných míst Jorviku, snaží se přinést světlo. Sice to nikdy není psáno, ale je možné, že světlo přináší pomocí měsíce, který má zasazen do jejich větví na hlavě, připomínající paroží. Je obeznámena s čarodějnickou magií, ale není s čarodějnicí nijak spojená jakožto společník. Je nezávislá, přesto touží po lidském společníkovi, který by s ní sdílel její cestu. Bude tvé oko tím, které spatří její krásu? Alvira, stejně jako ostatní halloweenští koně, je dostupná pouze po omezenou dobu, a to vždy na Halloween v Galloperskýp za 950 starcoinů. Její zbarvení v magické verzi se nazývá Mossy Dunskin, čiže mechový Dunskin, a zbarvení v reálné verzi se jmenuje jen Dunskin. Alvira má celkem dvě schopnosti. Změna podoby. A krok zvaný running walk, který provedete vlastně tak, že v kroku podržíte shift a koně pobídnete jakoby do klusu. Zajímavosti. Zdá se, že Alvira pochází z domu čarodějnice P, podle které byla inspirována. Je to model teneského mimochodníka třetí generace. Zatímco většina plemen na Star Stable Online má pouze 5 chodů, Alvira jako teneský mimochodník má chodů 6. Této speciální chůzi, jak už jsem zmiňovala u schopností, se říká running walk. Stejně jako ostatním magickým koním se jí nedá měnit hříva. Alvira byla vydaná 18.10.2023 v páru s Audrou, o které bude příští videjko. Tak toto byl kratoučký příběh o Alviře. Já doufám, že se vám příběh líbil, doufám, že se vám videjko líbilo. Samozřejmě budu ráda, když mi dáte vědět prostřednictvím lajku, komentáře. Videjko můžete také samozřejmě sdílet. A pokud ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem, ať trošičku přeskočíme ty neodběratele, kteří chodí sledovat můj kanál. Můžete se přidat i na fanouškovský Discord, kde si myslím, že vznikla docela fajn komunita, která společně hrává Star Stable. V popisku videa najdete odkaz na Linktree, který vás odkáže na Discord. Po příchodu na Discord nezapomeňte zaškrtnout pravidla, pokud s nimi souhlasíte, ať dostanete roli a zpřístupní se vám i ostatní kanály a můžete se zapojit do debaty. Já se s vámi dneska loučím, moc krát děkuji za zhlédnutí, mějte si krásně a užívejte si ještě zbytek Halloweenu. Ahoj!